Právě jsme zahájili slavnost, nebo ukončili slavnostní zahájení mistrovství Evropy 2009 v Novém Městě na Moravě, kde se zúčastní 17 států, počínaje od Německa, Belgie, Česka, Polska a dalších na Balkán a na východ. Celkem 175 závodníků, takže velice slušná konkurence. Samozřejmě, že biatlon nebo letní biatlon v našem pojetí v české reprezentaci je vždycky trošku problémový, protože chtějí závodit jak letní specialisté, tak speciálně, když to je v Novém Městě nebo v Česku, tak chtějí závodit i zimní specialisté, takže ty nominační kritérie a nominace vůbec z české strany jsou trochu složitá, ale je to i proto, protože máme v tom velmi dobrou tradici, máme hodně medailí jak z mistrovství světa, z mistrovství Evropy, jak v dorosteneckých kategoriích, tak i v dospělých kategoriích, takže tradici to má, proto i nakonec jsme tady dostali mistrovství Evropy jako pořadatelé a doufáme, že si nejen získáme další puntík nebo dobré body z hlediska pořadatelských aktivit, ale že i naši sportovci potvrdí tu kvalitu, kterou měli vždycky předtím. A co bude divácky zajímavý? Tak zítra začínáme sprintem, což je distanční závod, ale o víkendu v sobotu a v neděli už máme v podstatě kontaktní závody. Sobota speciálně je masový start, což je královská disciplína biatlonu, čili kde startuje 30 nejlepších závodníků z předchozího závodu, z předchozí kvalifikace, kterým je ten páteční sprint. Je to, vždycky to je velice zajímavý, protože nikdy není rozhodnuto, až poslední položka nebo poslední kolo rozhoduje o vítězi, takže z hlediska diváckého určitě to nejlepší, co můžeme nabídnout, ale i v neděli nakonec mixované štafety, což je novinka posledních 2-3 let, kdy první dva úseky běží ženy a další dva muži, jsou velice zajímavé a na těch krátkých tratích tady v tom letním biatlonu se to točí z položky na položku nebo z okruhu na okruh a myslím, že jak sobota, tak neděle bude velice zajímavá. Jen bych upozornil, že v neděli se změnil trošku program proti webovým stránkám a proti předchozím anoncím, co se týká programu, závodíme jenom dopoledne, v 11 start všech štafet mixovaných, jak seniorských, tak juniorských, takže kdo se chce připojit v neděli, tak musí přijít před obědem.